A teď se udělala nějakou novou písničku, jakou protestantskou jsem koukal. Protestantskou. To takovou proti, jak se to jmenuje? Nevím, co myslíte, proti tu čemu? Poslední. No to jo, jako hot or not, ale hot or not, proti no. Čemu chcete říct? No je to takový proti tom, těm představám mužů o ženách. Ano, no, to vlastně trochu jo. A to žijete v minulosti teda, no. Já se bojím, že pořád, já si myslím, že toho není jako nikdy dost. Ale to není, tak zaprvé já nesnáším to kategorizování, že muži jsou takový a ženy takový, každý muž je jiný. To já taky ne. No, já třeba se sám považuji skromně za výjimečnýho. A druhá věc, ženy taky. Každá žena je jiná. No jasně, ale to, kdybyste o tomhle měl napsat, kdybyste to měl narvat do jedné písničky, že každý muž jiný a žena jiná, tak to bude... No, já bych o tom nespíval, že každý muž je jiný a žena jiná. Tak vy jakoby nespíváte obecně, no. Tak. Jo, čili vy jste začala hned urážkama, co jste přišla? S váma ale bude ne, zábava tady. Já jsem chtěla, vy nespíváte, ale za to byste to mohl vyjádřit tancem. Jo, to bych mohl, protože ale... Protože to zase vytančíte. No, dobře. No, tančím výborně, ale není to vůbec oceněný, ale... Já to oceňuji, no, pokaždý, když s váma hraju. No, vy jo, ale to jste fanšmekr. Oni lidi taky tu kvalitu nepoznají často, že jo.